Čau, čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu dneska máme již třetí díl z naší série z české hry To Be The Secret Mine. No a ještě předtím, než se pustíme, pokud se nepletu, ano, do 7., 8. a 9. levelu, tak bych vám chtěl ještě něco říct. Nýbrž ve středu pořád ještě nevím, kde série hrajeme na tabletu, jak by měla teda vyjít. Ale mám tam jedno hodně speciální video nachystaný. A bude to video, nebudu vám vůbec říkat, o čem bude, protože to je opravdu hodně velký překvapení, ale ve středu vyjde něco, styl videa, nebo vlastně žánr nějaký videový, který ještě v životě se žádný video takový na mým channelu neviděli. Ale myslím si, že to bude hodně zajímavý, snad se mi to povede co nejlíp zeditovat, no ale prostě ve středu se určitě těšte na video, ale bude to hodně zajímavý. No a to by bylo pro pondělní keci do nového týdne všechno. No a my se pustíme do Tobyho. Minule jsme teda zakončili šestý level, no a pouštíme se do té pouště. Minule jsme byli v tom temném lese. A dnes se teda podíváme, co nás čeká na této poušti. A jak vidím, tak nás tady už rovnou čeká něco, co je hodně špatný. Jinak koukám, doufám, že ty mě vlastně už nejsou tak příšerný, no, jakože nejsou ještě, doufám, tolik příšerný. Že prostě ano, vím. Už to mám prostě hodně velký, už jsem o tom taky uvažoval, že s tím něco budu dělat, ale pořád jsem se to jaksi neodhodlal. Do prdě. Sakra. No nic, teďka jsem domů, teďka jsem bohužel mě tady ty mrchy, které tady ze země vyskakují, by mě bohužel zabili. A budu se snažit ubránit, budu se snažit do hajzlu. No musíme se pozornout na tu čtvrtou nebo třetí nebo kolikátá to je, protože to právě skáče tím směrem, kam my pokračujeme, takže tam to asi nebude úplně dobré. Ale já věřím, že se nám to povede, i tak nějak. Jo, super, teď se nám to povedlo docela zajímavě. Super, ještě dají tu poslední zvláknout. Jo, dáme panové, a je to hotovo, super. Tu její tu mrchu jsme zvládli, je tady něco dole? Jako kdybych to neříkal, že tady prostě něco dole bude. To úplně tak prostě láká, že prostě máte i tam dolů. Nicméně nechám kecu a pojdu dál, tady jdeme někam po mostě se podívat. Ale teda musím říct, že vánice je pořádná. No nic. Jo, tak jasný. Tady už jasný, co budu muset vždycky skočit a skočit na další. A doufat, že doufám, že se vysune další. A doufám, že se vysune další. To hajzlu, tak to už jsme skoro měli přeskákaný, ale tam teda to bude trochu horší. No, nebo spíš tady v té další části to bude trochu horší. Protože tady už nám to hodně nepříjemné mrchy jsou tady. A ty mrchy nás asi vůbec nemají rádi, jak jsem tak koukal. Ale jo, teď už se nám to docela daří. Super. A už jsme se jim možná i všem vyhli. Teď si počkám, až tady ten zmrt bude nahoře. Super. Jo! Dáme pár zvládli jsme to, tohle vypadalo doopravdy hodně těžce. Protože tam prostě nevíte nikdy, ta mrcha ze mě kam vyskočí. Ale teď nám to zase láká, že to něco bude. Ach jo. Proč to prostě úplně tak automaticky v této hře prostě napadne, že tam něco bude. A vy tam máte něco udělat. To je prostě úplně. No tady bude nějaký světlo. Co tam? Jo. Proč to chápu? To není dobrý. Co to tady je? To prostě vůbec není dobrý. Ale už chápu asi další věc, která to je, ale to je tohle. Ta tyčka. A ještě. Se nemá. Já jsem to říkal, že tady bude něco dole. A tyčka vás tam prostě upozorní. Tady vidíte prostě. No, kurzorem to taky. Tady prostě vidíte nějaký kusy dřeva a tady vidíte tu tyčku vyčuhávající ze země a to prostě nikde jinde nevidíte. Tak vás prostě napadne, že tam něco bude. A už jsem přece jenom viděl nějaký to video, takže i trošku občas vím prostě. Ale nicméně pomohli jsme sedmému spoluobčanovi, nebo jak jsem to začal v prvním díle nazývat. Doufám, že jsem to začal nazývat spoluobčanovi. No a teď mi to tu nádherně a rychle projdeme. Kurva, fix. Se mi to nepovedlo. Nicméně, tady jsou zase ty mrchy, které po nás střílají. To se jim teda unik. To se sám teda hodně divím. Jo, ale ono stačilo utíct tam rychleji dozadu. Tam zpátky a ono už to podruhy nevystřelí. Už jsme zase potkali toho hajzla, který nám... Ach jo, já jsem se chtěl vyhnout vulgarismu, ale prostě to nejde. Wow, no tak. První level máme hotový a jdeme, teda jako sedmý level máme hotový a jdeme na osmý. Ach jo, tady jsou zase ty mrchy. Tady jsou zase ty mrchy.
Jak to já prostě nesnáším totálně. No pojď po ty svině, jasný. Hop, rychle nahoru, nice. No tohle se mi vůbec nelíbí, tohle se mi vůbec nelíbí ty vláčky. Ale asi budu muset, ale... Oh, super, jsme na jednom. Nevím, pane, jsme na jednom. Teď máme, teď to nestíháme vůbec. No, tady bychom to mohli stihnout, ale tady bychom to... No, už jsem si skoro myslel, že to teda stihneme, ale okej, nestihli jsme to. Já se ani nedivím. Já prostě to štěstí nemám, takže jsme to prostě nestihli. No a to se stává, no, občas. Teď se musíme ale ovšem dostat se na, ten, na toho druhého zmrda, aby jsme to stihli. Takže já rychle tady skočím. Ještě rychlejš. A super, jsme na tom druhým. Tak. No ach jo, tam ještě třetí. Ještě na třetího zmetka se musíme dostat, tak to je prostě úplně hard už toto. Hop. Jo, super, dostali jsme se i na třetího, no a teď se dostat ještě na další. Doufám, že to budou nějaký, který jsou blízko sebe, jinak to bude v háji. Jinak to bude prostě úplně totálně v háji. Jo, tohle už by šlo. Tohle už by mohlo i vyjít, možná. Jo, super, dámy a pánové, vyšlo nám to. Úplně super. Teď se musíme dostat tady přes tu mrchu. Jedna. To se mi nepovedlo. Přiznávám, doufám, že jdeme začínat znovu na těch vláčkách. Už super. Já jsem se úplně lekl, že budeme zase začínat na těch vlacích, protože to bych prostě psychicky nedal. Ty vlaky, to je prostě úplně hnus, úplně shit. A to bych nechtěl. Ale tady to je asi špatný, že tady jsou dole, že? Tady bych asi neměl být. OK, ale zvládli jsme to. No a my tu máme další světlo nebo další zámek, který asi máme rožnout. Ne? Už to asi... A doháje. Buď to chápu blbě, anebo tady prostě dole něco je. A tam dole budu muset. Jo, teď. Zase. Úplně mi to došlo. Tohle nevím, jestli tady by byly asi dobrý nějaký střihy, nevím jestli, ale nejsem teda pokročilý nějaký stříhač, takže nevím, ale prostě tady úplně prostě vím, co se tady prostě posere. A o to je horší. Nicméně škoda, že tomu zmedovi nezůstal klíč v ruce, protože to by se asi hodilo. Ne, teď tady zase zdechneme. Shit. Tak, OK, jdeme na další pokus. Teď rychle nahoru, než tam mrcha to, teď to tam rychle musíme vzít. A teď musíme rychle nahoru. OK, budeme muset asi vymyslet trošku jinak, jak to uděláme, protože takhle nám to asi nevychází. Jo, my jsme to stihli, ještě vlastně rychleji, než to jde stihnout. Než to jde stihnout normálně, tak proč to sakra nejde? OK, ne, tady prostě ty nervy musou, tady prostě musíte vidět, že prostě jsou levely, kde to prostě nejde na poprvé, ani na podruhé, ani na potřetí. Jako například tento. Takže to prostě asi nejde vůbec, nebo nevím. OK, tady prostě budeme muset asi být hodně rychlí, nebo jinak nevím. Tohle je prostě úplně shit, jak prase. A jo, už to chápu, že musíte naskočit nahoru, že mě to nedopadlo hnedka. Prostě skočit nahoru a zvládli byste to. Super, máme tu mostek, ten jsme taky zvládli, no a co tu máme dál? Ne, tady zase to vypadá, no jasně, dívejte, tady vidíte zase klacky. Tak si budeme chvíli skákat, tak blázni. A rozkáčeme někam. Nevím teda kam. Ne. Ach jo, zase tady museli být zastavený šipy. Já úplně nesnáším. Úplně nehorázně nesnáším. Asi koukneme ještě tady dozadu. Jasně no, tady zase máme toho zmetka. Ale máme tu klíč. Ale ten nám je akci asi k hovnu, že? OK. OK. Takže ještě jedno. Musíme se vyzrat na to světlo. Když na to světlo jsem nikdy jaksi prostě nevyzral. Nevím proč, ale prostě je to hrozně shit, je to úplně totálně shit. OK. Takže já teď znovu tuto vyskáču. Já nevím jak, ale... Sakra. Na to světlo je určitě, určitě nějaká metoda, kterou to prostě jde, a kterou to jde úplně lehce. Ale prostě já tu metodu zatím nemám jaksi. Já se prostě vždycky naseru a udělám to takhle. Takže co dál, je tady něco? Ne. Jasně, dělal jsem z toho šutru, nevšiml dřív. OK, mrdeme ten všem šuter, ono to postřelí na ten šuter a my budeme v klidu. Tak, OK, zase jsme to vyřešili, naštěstí. No a zde máme páčku, což je úplně super, protože páčka už nám jasný, co s tím. No to nás dostane sem. Jasný. No a my se takhle dostaneme nahoru. Možná nedostaneme. OK.
Musím se dostat asi přes ty šipy, nebo nevím teda. Jo, to jsem teda jako zkusil tak na halus jako to zkusit. Ale super, pomohli jsem našemu dalšímu lesničanovi. Bude to skočit, jo, super, je to skočit. No a my vcházíme do našeho 8. levelu. No asi jo, asi nejspíš, pokud podle mých počtů jsme v 8. levelu. A pro tento pondělní díl i v posledním. No a zde vidím další překážky a další zmrdoviny, které se nás budou snažit zničit. To je úplně jasný, to je prostě úplně totálně jasný. Tak, super, tohle jsme zvládli, jdeme dál. Zde budeme muset... Ne. Sakra, tam je jasný, tam vidíte prostě v prostředku tady toho zmrda vysovat, co tam prostě vidíme. Jednoznačně, že tam je světlo, takže tam jsou určitě šípy, takže tam ne. Takže my musíme počkat, až to bude tady nahoru. A potom přesto můžeme jít, protože potom už to bude pěkně bezpečný, což my chceme. Nyní tady už se mě zdá, nevím, jestli to bylo ze začátku, ale už takový bílý. Vánice. Kurva, tady je ten hájzer, který háže bomby. No tak to teda mě poser, to mě poser. Tady toho zmetka nesnášíme, to už jsme vlastně potkali v tom jednom díle. Uf, ale unikli jsme tomu teďka teda tak, to musím přiznat. A co máme teďka tady? Máme nějaký jezdící zmrdy. Jasný, tohle je docela easy, tohle už prostě vám nějak dosvakne prostě automaticky, co máte udělat. Jako to je prostě jak pro blbce. Ale blbec to samozřejmě neudělá. OK, takže tam jsme se prostě trošku šprajcli, ale to snad... Ne. Jo, vadí, OK, vadí. Tohle v dnešním třetím dílu už je docela dost failu. A tady jsme taky podruhý, což už je docela sere. OK. Už se těším, protože už se mě to jaksi nedaří, už mě to docela štve, ale naštěstí jsme teda v pro dnešním videu v tom třetím levelu, celkově v 8, takže to už snad nějak odsvakám. Ach jo, tady tyhle šutry, to je teda dílo, super, rád zvládne to. Tady máme zase něco, že bychom zase měli nějak poskákat, ne. OK, tady to bude ještě horší, tady tak zmrdově máme ještě víc. Tady musím nahoru. Ne, OK, tady nemůžu nahoru. Pochopil jsem první věc, že tady prostě nemůžu nahoru. Tak, co tady ale? Jo, se musím rychle. Hop. Ne, opět. Zase nahoře byly ty zmrdi. OK, takže to má v sobě nějakou systematičnost. A já jsem zase spadl dolů. Proč já se teďka nesnažím? To bych sám chtěl vidět. OK. Takže tohle jsou zase ti zmrdi vysouvací, kteří nám... prostě ve kterých já teďka si to neřeším. Ach jo, když jdu dolů, tak to je špatně, když jdu nahoru, tak to je taky špatně. Tak co je, ještě by to chtěl třetí možnost. To bohužel ale není. OK, takže tak, jsme nahoře. Teď musíme dolů, dámy a panové, teď mi jasně, že musíme dolů. Tak, teď musíme nahoru, protože zase máme světlo. No a teď musíme... Zase nahoru. Teď tu mám takovou zmrdovinu, že musíme výjimečně zase teda nahoru, ale to je fakt jenom výjimka tady, jak vidět. Hop, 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 super, zvládli jsme to. Ale my tu máme další zmrdovinu. Zmrdomira jménem. To mě chcete říct, že mi ten předposlední šíp zasáhl jako fakt? Tak to jsme teda stihli hodně dobře. To podle mě, jestli tady nebyla nějaká blbost, která nám to měla zabránit, ale to jsme tady opravdu zvládli úplně luxusně. Tak. Jo, tohle je úplně to super, tohle když jsem viděl v nějakém gameplay z té hry, to mě úplně lákalo, ta zima. To je prostě, byli jste v lese, teď jsme byli v nějaké poušti, kde byla hodně velká vánice a teď jsme prostě v nádherné bílé zimě. S černým tobím, takže to úplně nádherně prostě ladí. Ale to už si necháme na čtvrteční díl Tobyho, takže doufám, že se vám dnešní třetí díl ze hry Toby the Secret Mind líbil. Pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do odběru. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit do komentářů. No a ještě jednou nezapomeňte, že ve středu bude takové speciální video, které žánr, který jste na mém channelu ještě nikdy neviděli, takže ve středu se určitě dívejte. Ještě jednou děkuji za zhlédnutí toho videa, my se uvidíme ve čtvrtek, vlastně ve středu, ve speciálním videu. Mějte se pěkně a čau.
to the world.